Vítejte v Superzoo. V Rumburku na třídě 9. května otevíráme novou prodejnu pro vaše mazlíčky Superzoo. V prodejnách Superzoo naleznete profesionální přístup a zkušený personál, který miluje svoji práci. Široký výběr kvalitního zboží, které pro vás pečlivě vybírají naši specialisté. Objednávat můžete i na e-shopu superzoo.cz. Těšíme se na vás v nové prodejně Superzoo v Rumburku na třídě 9. května. Superzoo, protože zvířátka milujeme.